si dobře počítám, 78, 2018, kdy to vychází do 40. Vítě, děkujeme. No a když, aby jsme nehovořili jenom o Jirkovi, ale aby jsme něco zmínili také o tom letounu Z50LX, když ono to spolu se souvisí, protože Jirka Pospíšil se podílel na vývoji tohoto akrobatického speciálu a musíme říct, že vlastně byl i dlouhá léta působil jako pilot výzkumného zkušebního leteckého ústavu v Praze Vychvělí. Takže kromě vrtulových strojů létal i toho legendárního L-39 Albatros. Takže si nenechá jít ta další dnešní vystoupení. Já jako mladý ještě před rovnou si pamatuju tady na letišti, ještě na tehdejším leteckém svazarmu, právě jeho vystoupení s tím proudovým L-39 Albatros, a to bylo taky úžasné. No a teď je to taky úžasný, protože jsme trošku od sluníčka, záleží, kde se podřejmě kde stojíte a můžeme vychutnávat plný vidoušky. Ona ta 50, tady vidíte, už to porovnáte s tím Texanem. Akrobatický speciál, takže ta akrobacie je daleko dynamičnější. To teď se má větší hladnost, tady je zase větší dynamika. Ano, samozřejmě oboje krásné. Je to tak, a je krásný, že to můžeme porovnat. Nejprve jsme měli to, teď máme zase tu dynamiku. No, myslím, že přátelé dynamiky si opravdu na své přijdou, jak vzletne Marek Žita. Můžeme zamávat. Jednožový let, ano. Křídlo doleva, směrovka doprava. Ale to zavrtují. Skoro jsem si ještě nezeptal, kolik má naletáno hodin za tu dobu, co se pohybuje v kokpitu. Vůbec nevadí, já si myslím, že když je dnešního odpoledne, to určitě můžeme ještě napravit. Gram nelže, vychází. Moje se převádá, ale víte, že to na to umí. Jo, to už se není zase měnit, tak to je trošičku nekonká. Tam je to úžasný český letouny za výzvy. Úžasný čtyři kluci. Nebo kluci, no někteří. Já.